Loutkový soubor Rolnička slaví 45. narozeniny. U té příležitosti si můžete prohlédnout výstavu v kulturním domě Vltava. Loutkový soubor Claresco, složený ze žáků a učitelů základní umělecké školy pod vedením paní učitelky Sedláčkové, zahájil hudebním vystoupením velmi příjemné setkání členů loutkového souboru Rolnička a jeho příznivců. 10 členů Rolničky s velkým zaujetím a láskou vytváří pro malé diváky každý měsíc pohádku, ve které ožívají loutky. Děti pak s nadšením prožívají s loutkami jejich příběhy. Já jsem chodila už s synovcem, když byl malej. Teďko, co mám Agátku, tý budou 2 roky, tak už jsme taky byli na nějakém vystoupení, zkoušíme, takže se líbilo, tak je to super, když můžeme chodit takhle na něco tady v Kralupech, ještě takhle pro malinké děti, že je to pro ně zábava, což je fajn, že to není jenom kino, ale je to i něco takhle kulturního víc, něco jako divadýlko, což je jako skvělé, že to takhle funguje. Se nám moc líbí a vždycky je to hezký, že to i interaktivní s těma dětma, zpívá se tam, můžou si šahnout na ty loutky, uvádí to ten Kašpárek, tak je to takové milé. Tak když byla malá menší, tak spíš jsme teda chodili na loutkový. Teďkon už teda chodíme spíš sem do Velký Vltavy, jak my říkáme, na hrané pohádky pro větší děti, ale ty loutky se nám líbí moc, že je to takový výtvarný, hezký na podívání, takový milý. Návštěvníci výstavy si mohou prohlédnout loutky nainstalované v různých prostředích, ale také se mohou dozvědět něco o tom, jak taková loutková pohádka vzniká. Je potřeba nejdříve napsat k takové pohádce scénář. Scénář, který musí být pro děti přitažlivý, musí být přiměřený, musí být psán takovým jazykem, aby děti bavil, aby se děti dovedly u něj usmát, aby případně byly i napnuté, ale aby je pobavil a taky se něco nového dověděli. Poté je třeba pohádku namluvit, vytvořit kulisy, vymyslet osvětlení scény, obléknout loutky do kostýmů a rozpohybovat je na scéně. Loutky nemají mimiku, veškeré jejich pocity tedy musí loutkáři vyjádřit jejich pohybem. Asi pěkné je to, že když začneme hrát novou pohádku a jsme nahoře na rampě, tak slyšíme, že děti s námi zpívají, že děti pokřikují tak, že ten pokřik má smysl vzhledem k té pohádce, kterou právě hrajeme, že se smějí, že jsou veselé, že jsou šťastné a že ta práce fakt má smysl. Při prohlídkách zákoutí s loutkami se můžete přenést do světa roztomilých pohádek Rolničky. Během své 45-leté historie vytvořil loutkový soubor Rolnička pro své malé i větší diváky nejméně 400 pohádkových vystoupení. A jaké byly začátky souboru? A začínali jsme, když se postavil klub. Nebylo ještě vůbec žádný divadýlko, začínali jsme zkoušet Sůl nad zlato a jenom na sále. Měli jsme tam jenom praktikáble, no a pak se hrálo jenom za paravany. Až teprve, když se postavil klub, tak jsme dostali dole ten sál a takovou malou místnost. No a loutky nám kupoval závodní klub v Unanově, to bylo na Moravě. Takže co máme loutky, to jsou tam odsaď. Máme jich zhruba 70, ale Unanov během revoluce teďka prostě skončil. Takže my nemáme šanci sehnat jedinou novou loutku. Čili je oprašujeme, zalepujeme, hejčkáme, aby nám vydrželi. Na vernisáži výstavy zazněla slova chvály a uznání všem členům Rolničky, ale také blahopřání do dalších let. I my přejeme členkám a členům Rolničky, ať jim vydrží síly, inspirace i nadšení pro jejich práci s loutkami, aby mohli těšit i další generace dětí. Na závěr výstavy loutkového souboru proběhne 26. dubna karneval s Rolničkou. Připravte si na něj kostým inspirovaný některou z loutek a můžete se pak zúčastnit soutěže o živlé loutky.